Ano, stavím. Ano, stavím. Co žádáš? Sbírám. Ano, sbírám. Jsem připraven, sbírám. Co žádáš? Stavím. Dáš Bůh. Sbírám. Ano, sbírám. Zdáš Bůh. Jsem Zdáš připravena. Bůh. Co žádáš? Vykonám to. Zdáš Bůh. Pravdu díš. Ano. Budíš. Vykonám. Budíš. Ano. Vykonám to. Stavím. Sbírám. Jsem připravena. Pravdu díš. Vykonám Zběrám. To. Lovím zvěř. Zdáš Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Stavím. Sbírám. Dáš Bůh. Sbírám. Stavím. Sbírám. Ano. Dáš Bůh. Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Lovím zvěř. Co žádáš? Sbírám. Ano, dáš Bůh, lovím zvěř. Jsem připraven, stavím, žádáš. Stavím, dáš žádáš. Ano, dáš Bůh, budíš. Lovím zvěř. Pravdu vykonám to. Ano, jsem připraven, ano, vykonám to. Žádáš, lovím zvěř, dáš Bůh. Žádáš, ano, vykonám to. Budíš, dáš Bůh. Lovím ano, zvěř, budíš. Vykonám to. Pravdu díš. Dáš Bůh, lovím zvěř, připraven. Lovím zvěř, ano, lovím zvěř. Ano, vykonám to. Lovím zvěř. Žádáš. Ano, sbírám. Ano, sbírám. Jsem připraven. Ano, vykonám. Sbírám. Jsem připraven. Jsem připraven. Sbírám. Dáš Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Sbírám. Čepu dřevo. Ano, ano. Vykonám budíš. To. Stavím. Zdař Bůh, robím v dolu. Ano. Sbírám. Ano, čepu dřevo. Jsem připraven. Sbírám. Čepu ano. Dřevo. Ano, zdař Bůh. Ano. Zdáš Bůh.
Jsem připraven. Tam vykonám to. Šéfu dřevo. Jsem stavím. Připravena. Stavím. Sběrám. Ano. Stavím. Jsem připraven. Šéfu dřevo. Stavím. Žádáš. Sběrám. Jsem připraven. Žádáš. Šéfu dřevo. Dřevo. Pravdu díš. Šéfu dřevo. Žádáš. Ano, budíš. Stavím. Jsem připraven. Robím v dolu. Ano, sběrám. Stavím. Sběrám. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Co žádá? Robím v dolu. Ano. Robím v dolu. Co žádá? Ano, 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 budíš. Stavím. Zdaš, ano, sběrám. Vaším služba. Žádáš. Yes. Ano. Já to zvládám. Ano, ano, žádáš. Co čekáš? Ano, pravdu bíráš. Vaším žádám. Ano, rozumím. Ano. Štěpu dřeva. Vaším žádám. Žádá. Ano, ano, žádá. Ano, do zbraně. Ano, rozumím. Ano, ano, pane. Žádáš. Vaším ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, žádáš. Vaším zbraně. Ano, rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Bojujme. Ano, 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 rozumím, rozumím, ano, rozumím, ano, rozumím, žádáš. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Rozumím, žádáš. Ano, rozumím. Ano, bojujme. Žádám. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Rozumím, ano, pane. Ano. Ano, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Jsem připraven. Stavím, stavím. Ano. Ano. Pravdu díš. Stav, stavím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, vaším ano, pane. Žádáš. Rozumíš. Jak žádáš. Ano. Stavím. Stavbu. Stavím. Čepu stavím. Dřevo. Čepu dřevo. Ano. Co ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Stavím. Ano. Zdařbu. Stavím. Stavím. Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Zdařbu. Stavím. Jsem připravena, co žádáš? Vykonám, vykonám to. Budíš. Vykonám, vykonám, budíš. Ano. Jsem připravena, vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Ano, rozumím, žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím, ano, žádáš. Ano, budíš. Budíš. Ano, vykonám to. Stavím. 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 Ano, rozumím. Ano, žádáš. Ano, čepu dřevo. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Čepu ano, dřevo. Ano, pane. Vaším rozumím. Vám. Ano, rozumím. Vaším přikazu vám.
Ano, pane. Budíš. Sběrám. Bůh. Sběrám. Ano, vykonám. Ano, budíš. Ano, budíš. Stavím, stavím, stavím. Ano, vykonám to. Čepu dřevo. Co rozumíš, jak ano, žádáš? Ano. Ano, vaším žádám. Ano, rozumím. Ano, ano, jak ano, žádáš? Vaším službám, ano. Jak žádáš? Vaším rozumím, ano, žádám, ano, jak pane. Žádáš? Žádáš. Jsem připraven. Budíš. Stavím. Ano, služba, rozumím. Žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. Bojujme. Ano, službám. Co žádáš? Vidíš. Stavím. Ano, služba, rozumím. Ano, rozumím. Co žádáš? Stavím. Ano. Co ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jsem při vykonám to. Stavím, stavím, stavím. Stavím, stavím. Ano, ano, pane. Ano. Stavím. Rozumím, pane. Rozumím, žádáš. Rozumím, ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Vaším žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Vaším ano, pane. Žádám. Vaším službám. Žádáš. Vaším ano, službám. Ano, pane. Ano, vaším službám. Rozumím. Ano, rozumím. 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 Ano, ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, vaším službám. Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Stav, stavit, stav, stavím. Vaším ano, přikazuje. Rozumím. Ano, jak rozumím. Žádáš? Co žádáš? Ano. Vykonám, ano. Čepu dřevo. Co přikazuješ? Jak ano, žádáš? Pane. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Ano. Ano. Pravdu díš. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, přikazuješ. Ano, rozumím. Žádáš. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, přikazuješ. Rozumím. Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Bojujme. Rozumím. Žádáš. Žádáš. Tak, vykonám to. Stavím, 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 stavím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, službám, vaším službám. Ano, vaším rozumím. Žádáš. Žádá, ano, pravdu. Ano. Stavím, stavím. Rozumím, ano, rozumím, jak rozumím, jak rozumím. Žádáš. Do útoku, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Službám. Ano, pane. Ano, vaším službám. Rozumím, ano, rozumím. Ano, ano, rozumím, ano, rozumím, pane. Žádáš. Rozumím, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Zdaš, žádáš, budíš. Vykonám to. Stavím. Zdaš, Bůh. Stavím, stavím. Stavit, stavím. Ano, rozumím, ano, pane. Žádáš. Vaším rozumím. Službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Ano. Čepu ano, dřevo. Službám. Do zbraně. Ano, pane. Jak rozumím, ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Jak žádáš. Ano, jak rozumíš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. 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 Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, přikazuješ. Vaším službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano, jak žádáš. Co žádáš? Vykonám to. Stavím, stavím, stavím. Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, službám. Ano, ano, pane. Ano, ano, pane. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Do útoku. Ano, službám. Do zbraně. Žádáš. Přikazuješ. Ano, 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 rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, přikazuješ, ano, pane. Ano, pane. Ano, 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 pane. Ano, žádáš. Do zbraně, ano, pane. Do útoku, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Žádáš. Ano, vaším službám, žádáš. Přikazuješ, ano, pane. Jsem připravena. Stavím,
stavit, stavím. Jsem připraven. Ano, vaším službám. Ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. To zbraně. Ano, pane. Ano, rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, ano. Budíš. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Rozumím. Rozumím. Ano, pane. Odu zemi. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, žádáš. Rozumím. Vám. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Přikazuješ. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Žádáš. Vaším službám. Ano, vykonám to. Ano, vaším službám. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Jsem připravena. Co žádáš? Ano, vykonám to. Pravdu díš. Vykonám to. Stavím. Ano, vaším ano, službám. Rozumím. Ano, ano, jak pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, ano, jak ano, žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Ano, budíš. Ano, pravdu, vykonám pravdu to. Ano, vykonám to. Ano, pravdu, budíš. Stavím, jsem připraven. Vykonám to. Stavím, Zdař stavím, Bůh. Stavím. Vaším službám. Ano, vaším službám. Rozumím. Ano, rozumíš. Ano, rozumíš. Žádáš. Jsem připraven. Čepu ano, dřevo. Službám. Co přikazuješ? Ano, vám. Žádáš. Přikazuje. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Vykonám. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Vaším službám. Stař žádáš. Pravdu díš. Čepu dřevo. Stař vykonám. Vykonám to. Čepu dřevo. Jsem připraven. Čepu dřevo. Ano. Čepu dřevo. Rozumím. Ano, ano, žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Zdař Bůh. Ano. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak rozumíš? Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Yes. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Jsem připraven. Ano. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Ano, přikazuješ? Službám. Ano. Jak rozumím. Žádáš. Ano, službám. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Bojujme. Ano, rozumím. Bojujme. Bojujme. Ano. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Ano, ano, žádáš. Rozumím. Ano, žádá, ano. Stavím. Ano, vaším službám. Ano, rozumím. Jsem připraven. Stavím, stavím, stavím. Co ukazuje? Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Šepu dřevo dolů. Stavím. Co ukazuje? Službám. Co ukazuje? Žádáš. Vaším službám. Ano. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, jak rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Vaším službám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak, ano, jak, ano, rozumím. Pane. Žádáš. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Ano, rozumím. Jak, ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš.
co přikazuješ? Ano, jak rozumím. Žádáš? Bojujme. Jak žádáš? Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, žádáš. Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Žádáš? Ano, pan. Žádáš? Žádáš? Bůh. Co žádáš? Stavím. Ano, přikazuješ. Vaším rozumím. Rozumím. Stav Bůh. Vykonám to. Vykonám to. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pan. Žádáš? Žádáš? Stav Bůh. Ano, vykonám. Pravdu ti rozumím. Ano, rozumím. Rozumím. Ano, rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Jsem připraven. Ano, vykonám to. Stavím. Vaším přikazuješ. Vaším rozumím. Ano, jak rozumím. Ano, co přikazuješ? Stav Bůh. Stavím. Ano, co přikazuješ? Žádáš. Ano, žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, co přikazuješ? Vaším přikazuješ? Do útoku. Ano, ano, pane. Žádáš. Ano, stavím. Ano, žádáš. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším rozumím. Ano, ano, rozumím. Pane. Žádáš. Jak ano, žádáš. Pane. Bojujme. Ano, vaším službám. Ano, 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 pane. Ano. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Ano. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Ano, vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Rozumím. Ano, co přikazuješ? Ano, přikazuješ? Ano, pane. Co žádáš? Ano, rozumím. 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 Žádáš. Čepu dřevím dolů. Co přikazuješ? Služba. Ano, ano, jak, ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Do útoku, pane. Bojujme. Žádáš. Do zbraně. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co ano, rozumím. Žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Vaším přikazuješ. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Jsem připraven. Ano, vykonám to. Stavím. Čepu vaším dřevo. Službám. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Zdáš budíš. Stavím. Ano, vaším službám. Ano, jak žádáš. Ano, službám. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, službám. Vaším přikazuješ. Vaším přikazuješ. Rozumím. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším přikazuješ. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Ano, vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, jak pane. Žádáš. Vaším službám. Ano, ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, ano, rozumím. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, ano, pane. Ano, co přikazuješ? Rozumím. Ano, službám. Rozumím. Ano, rozumím. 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 Žádáš. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Vaším přikazuješ. Vaším přikazuješ. Ano, ano. Co přikazuješ? Ano. Robím to. Ano. Ano, přikazuješ. Ano, pane.
Ano. Tak žádám. Vaším službám. Žádám. Ano. Jak ano, rozumím. Ano, vaším službám. Žádám. Ano, ano, jak ano, žádám. Do útoku. Vaším službám. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Robím v dolu. Ano. Pravdu díš. Stavím. Ano. Službám. Ano, rozumím. Co žádáš? Co přikazuješ? Ano. Zdaš budíš. Ano. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím, dáš Bůh. Pravdu budíš. Stavím. Do zbraně. Ano. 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 Do zbraně. Do zbraně. Ano. Rozumím. Žádám. Žádám. Ano. Ano. Žádám. Žádám. Jsem připravena. Ano. Stavit. Stavím. Stavím. Vaším službám. Vaším službám. Žádám. Ano. Rozumím. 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 Žádám. Ano, dobím v dolu. Žádáš, vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Ano, vykonám to. Pravdu díš. Co žádáš? Zdař se, stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Budíš. Co žádáš? Budíš. Ano. Budíš. Pravdu díš. Jsem připraven. Zdař Bůh. Budíš. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Ano. Ano. Pravdu díš. Co žádáš? Dobím dolů. Co žádáš? Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Robím v dolu. Ano. Budíš. Žádáš. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, rozumím. Žádáš. Co žádáš? Pravdu. Ano, budíš. Stavím. Jsem připravena. Opravuj. Zdař Bůh. Jsem připravena. Tak Bůh. Pravduš. Ano. Stavím. Tak Bůh. Ano. Stavím. Stavím. Ano. Opravduju. Jsem připraven. Dobím dolů. Tarku. Žádá. Ano, vykonám to. Dolu. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Co žádáš? Jsem připraven. Opravuju. Tarku. Opravuju. Žádáš. Opravuju. Co žádáš? Robím dolu. Ano. Co žádáš? Dobím dolů. Jsem připravena. Zdař Bůh. Stavím. Žádá, vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Žádá, stavím. Vaším službám. Žádáš. Co přikazujete? Ano, pane. Žádáš.
vašim službám. Do obraně! Ano, rozumím. Co žádáš? Ano, vašim službám. Do útoku! Ano, jak žádáš? Do útoku! Co přikazuješ? Rozumím. Ano, rozumím. Rozumím. Ano, rozumím. Bojujme! Ano, vykonám. Ano, ano, do obraně! Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano. Ano. Ano, rozumím. Ano, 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 zdáš mi, ano, tudíž. Co žádáš? Ano, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Čepu dřevo. Co přikazuješ? Ano, pravdu. Ano. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Zdáš Bůh. Stavím. Pravdu. Budíš. Stavím. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Ano. Rozumím. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Jsem připraven. Pravdu. Ano. Budíš. Stavím. Ano. Služba. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Do útoku. Ano. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Vykonám. Ano. Opravuju. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Ano. Robím dolů. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Žádáš, vykonám, robím pravdu, robím dolů. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Zdař Bůh.
Stavím. Co žádáš? Opravuji. Ano, rozumím. Zdař Bůh, vykonám. Ano. Robím v dolu. Ano, Ano, pane. Stavím. Zdař Bůh, stavím. Ano, pane. Ano. Robím v dolu. Ano, pane. Jsem připraven. Ano, rozumím. Ano, vaším zákazem. Ano, Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Do zbraně! Rozumím, žádáš! Ano, pane! Rozumím, žádáš! Žádáš. Ano, vykonám, ano. Čepu dřevo. Ano, pane. Vykonám to. Stavím. Ano, pane. Ano. Jsem připravena. Stavím. Ano, pane. Co přikazuješ? Yes.